člověk, který obsluhuje snížný dluh, tak bude nezaměstný v létě. Většinou na konci roku, tak jak přichází zimní období, nám roste sezónní nezaměstnanost stavebních dělníků. Prostě protože přes zimu se tolik nestaví, to znamená, pravděpodobně budou na chvilku nezaměstnaní, sezónní nezaměstnaní. No a co je cyklická nezaměstnanost? Cyklická nezaměstnanost je ta nezaměstnanost, která souvisí s hospodářským cyklem. To znamená, je to nezaměstnanost, která souvisí s kolísáním toho produktu v té ekonomice, čili s kolísáním výkonnosti té ekonomiky. No a když ta ekonomika roste, když je tam ta fáze růstová, když ten hrubý domácí produkt expanduje, tak se dá předpokládat, že pravděpodobně ta cyklická nezaměstnanost se bude snižovat až k nule. A když ta ekonomika se dostává do fáze recese, do fáze propadu, tak zase díky tomu, že teda ten produkt klesá, díky tomu, že teda jsme v té fázi nějakého hospodářského propadu, tak se bude ta cyklická nezaměstnanost nejspíš zvyšovat. Ty první tři jsem napsal pod sebe proto, že tyhle ty první tři nezaměstnanosti jsou nezaměstnanosti, které jsou v té ekonomice nějakým způsobem charakteristické, které jsou dlouhodobě na nějaké velmi podobné úrovni, příliš se nemění. A to jsou právě ty nezaměstnanosti, které nám v té ekonomice tvoří tu přirozenou míru nezaměstnanosti. Ta cyklická nezaměstnanost naproti tomu, to je ta nezaměstnanost, o kterou se liší ta skutečná míra nezaměstnanosti oproti té přirozené míře nezaměstnanosti. Když já teda řeknu, že v roce 2011 máme nějakou míru nezaměstnanosti, tak ta míra nezaměstnanosti v roce 2011 je tvořená tou přirozenou nezaměstnaností plus tou cyklickou nezaměstnaností v roce 2011. Asi je na místě v téhleté situaci zmínit to, čemu se říká Okunův zákon. Okunův zákon nám říká právě, jak se bude lišit ta skutečná nezaměstnanost od té přirozené míry nezaměstnanosti v závislosti na tom, jak se mění hrubý domácí produkt, respektive do jaké míry se liší ten hrubý domácí produkt té české ekonomice od toho potenciálního hrubého domácího produktu. Čili, pokud bychom to měli doplnit, tak je to teda ta přirozená míra nezaměstnanosti minus fi krát závorka, ve který je podíl toho hrubého domácího produktu v roce 2011 lomeno potenciální hrubý domácí produkt minus jednička. Pokud je ten hrubý domácí produkt v tom roce 2011 vyšší než ten potenciální produkt, potom tohleto číslo bude větší než jednička. Pokud bude třeba ten český hrubý domácí produkt o 10% vyšší než ten potenciální produkt, tak mi tady vyjde 1,1 minus 1, to je 10%, žádná celá 1, ale je to o to menší, bude ta skutečná míra nezaměstnanosti, protože pokud mám ten potenciální produkt menší než ten reálný, tak ta skutečná míra nezaměstnanosti musí být menší než ta přirozená míra nezaměstnanosti. Naopak, pokud, jako to máme dneska, je ten potenciální produkt větší než ten hrubý domácí produkt, který budeme na to zanalizovat, no tak tohle ten podíl mě vyjde pravděpodobně menší než jednička, třeba 90%, čili tady ten rozdíl mě vyjde záporné číslo a budeme teda tu přirozenou míru nezaměstnanosti zvyšovat právě o tu míru té cyklické nezaměstnanosti. To fi tady, to je nějaká citlivost nezaměstnanosti na změny důchodu v té ekonomice. Je to citlivost nezaměstnanosti na změny důchodu v té ekonomice. Podle nějakých ekonometrických odhadů zhruba se říká, že to fí, ta citlivost, se pohybuje kolem žádná celá 4. To znamená, že se dá předpokládat, že každé procento nezaměstnanosti nám snižuje hrubý domácí produkt přibližně 2,5%. No a teď asi je na čase
se podívat, co k té nezaměstnanosti a k tomu práci jako takové říkají neoklasikové a co k němu říkají keynesiáci. My si rozebereme nejdřív keynesovský trh práce. A ten keynesovský trh práce si rozebereme v těch širších makroekonomických souvislostech. To znamená, rozebereme si ho jednak jako trh práce, jednak v závislosti na produkční funkci té ekonomiky, jednak v závislosti na situaci na agregátním trhu v té ekonomice. To znamená, budeme ten model řešit na takovém čtyřgrafu, který bude uspořádaný. V té horní části toho grafu budeme mít agregátní trh, cenovou bariéru, velikost toho produktu. Tohle to bude agregátní trh, tak jak ho známe. V téhleté jeho východní části, jak říkáme na slovách, budeme mít tu produkční funkci. Ta produkční funkce bude závislá na velikosti zaměstnaného množství pracovníků a bude teda otočená v podstatě o 90 stupňů. My jsme většinou kreslili tu produkční funkci tak, že jsme ji měli takhle. Tady jsme měli velikost toho produktu a tady jsme měli počet těch pracovních, teda počet těch zaměstnanců. Že? A říkali jsme, že to je funkce počtu těch zaměstnanců a dalších faktorů. Tak my ji takhle vezmeme a jenom ji tak a otočíme. Jenom ji tímhletím způsobem otočit. Tohleto bude ta produkční funkce, ta agregátní produkční funkce, která je závislá na počtu zaměstnanců té ekonomice na množství práce. V tom jeho západním grafu budu mít ten práce, ten mám tady nahoře. Ten trh práce bude mít ale zase ty osy otočené, na té vodorovné ose budeme mít tu reálnou mzdovou sazbu a na té svislé ose budu mít ten počet těch zaměstnanců. Čili ten trh práce je celý pootočený kolem toho bodu počátku, bodově symetrice. To znamená, mám tady rostoucí nabídku práce a klesající poptávku po práci. Mám tady nějaké rovnovážné množství práce, řekněme nula. A mám tady nějakou rovnovážnou reálnou mzdovou sazbu P2/P2. V téhleté situaci je ten práce rovnováze a generuje mi takový produkt Y 0. Tadyhle na tom severozápadním grafu, co já tam vlastně mám? Mám tam závislost mezi cenovou hladinou a reálnou mzdou. Co to je za závislost? No, závislost mezi cenovou hladinou a reálnou mzdou, to je nějaká jednoduchá lomená funkce, čili hyperbola, na které mám v celém tom průběhu té hyperboly tu nominální mzdovou sazbu fixní, vidíte. Nominální mzdová sazba je tady fixní. Při téhleté reálné mzdové sazbě musím mít teda nominální mzdovou sazbu P2 a tím pádem ta cenová hladina musí být tady do toho bodu P2. To je bod, ve kterým jsem v rovnováze, ve kterým je trh
práce v rovnováze a tím pádem předpokládám, že také ta agregátní nabídka s tou agregátní poptávkou jsou rovnováze. Je to nějaká rovnováha. Já bych mohl tenhle ten graf, tenhle ten model ještě doplnit o ten model ISLM. Víme, že model ISLM je Keynesovský, čili já bych mohl semhle nahoru doplnit ten model ještě o ISLM. Není to nějak klíčový, prosím vás, jo? Úroková míra, produkt, IS a LM. Rovnovážná úroková míra, IUA. Víme, že ten agregátní trh odvozujeme z toho modelu ISLM. Předpokládám na začátku, že začínám v bodě, kde jsou všechny ty trhy v rovnováze, trh zboží a služeb v rovnováze, trh peněz je v rovnováze, trh ostatních finančních aktiv je v rovnováze, trh práce je v rovnováze. Není to úplně typická situace pro Keynes, to si přiznejme. Říkali jsme, že Keynes a model ISLM vychází z toho, že ekonomika je pod potenciálem, je tam dostatek volných výrobních faktorů práce i kapitálu, které je možné využít k tomu, abychom realizovali vyšší produkt a tak dále. Jenomže to, proč se začne teď v rovnováze, ten důvod je v tom, že my tady v té situaci na tom trhu práce vlastně máme to, čemu říkáme plná zaměstnanost. A my budeme chtít ukázat, jak na tom trhu práce díky těm Keynesovým principům, předpokladu toho Keynesova modelu vznikne ta nedobrovolná nezaměstnanost. To je zásadní problém, který ten Keynes řeší. Takže my si tady ukážeme výchozí situaci, ve které jakoby ta nedobrovolná nezaměstnanost žádná není. Celá nezaměstnanost, která na tom trhu práce je, je přirozená nezaměstnanost. A naznačíme si, co se v té ekonomice stane, aby v té, na tom trhu práce vznikla ta nezaměstnanost nedobrovolná, ta problematická záležitost, kterou ten Keynes chce řešit. No, to začínáme jakoby výchozí bod, je ta rovnováha, ve které ten zaměstnanost není, a se naznačíme, jak tam ta nezaměstnanost vznikne. A jak teda vznikne, co jsme řekli? Řekli jsme, že u Keynese je ten klíčový problém v tom, že ta agregátní poptávka není dostatečná. Ta agregátní poptávka, kterou máme tady, ta je báječná, ta je skvělá, ta je nejlepší. Ale řekli jsme, že u Keynese ten zásadní problém spočívá v tom, že agregátní poptávka, že ti poptávající poptávky v té ekonomice, negeneruje dostatečný impuls k růstu. Že ta poptávka je prostě nedostatečná. Ten důvod, proč je nedostatečná, může být v tom, že třeba spotřební a investiční výdaje jsou nízké. A to znamená, že ta poloha té křivky IS by se nám posunula doleva dolů. Každopádně, když posunu, dobře, proč ne, tu IS, doleva dolů. Třeba proto, že prostě spotřební a investiční výdaje té ekonomice jsou mizerné, tak se mi ten produkt v té ekonomice posune někam semhle. To nás zatím moc nezajímá. Důležitý je, že my víme, že o to, o kolik se tady posune ta křivka, respektive ta rovnováha z toho bodu E0 do bodu E1, to je, oč se nám posune ta agregátní poptávka. Čili ta agregátní poptávka při fixní cenové hladině, protože na modelu ISLM jsem říkal, že neuvažujeme zatím o cenové hladině, když jsme řešili model ISLM, měli jsme fixní cenovou hladinu, tak ta agregátní poptávka se nám takhle sníží. Jinými slovy, naznačil jsem, že dochází k propadu té agregátní poptávky, třeba v důsledku poklesu spotřebních a investičních výdajů v té ekonomice, prostě protože ti spotřebitelé a investoři začínají být trošičku jaksi pesimističtí o tom, co se bude dít, to je ten zhruba, co se děje teď po těch vás, jo? Začíná být trošku pesimističtí o tom, co by se mohlo dít v příštích měsících. No a k čemu to teda povede? Povede to k tomu, že v té ekonomice nám cenová hladina bude klesat. Klesne nám cenová hladina na P1 a klesne nám ten generovaný produkt na Y1. Dostáváme se do toho bodu, který odpovídá svojí pozicí těm Keynesovým předpokladům.
dostávám se do bodu, kdy jsem někde pod potenciálním produktem, protože ten bod y0 bychom mohli směle označit jako potenciální produkt. Dostávám se do bodu, kde ten realizovaný produkt y1 je menší než potenciální produkt, čili je tam nějaká produkční rezerva, která je způsobená nízkou agregátní poptávkou, přesně tak, jak jsme to potenciální chtěli. Když se mi snížila cenová hladina, tak my víme, že Keynes předpokládá, že ty nominální mzdy jsou stále fixní, protože jsme v krátkém období, kdo se všichni mrtví a tak dále, říkali jsme to všechno tady. To znamená, že já tady na téhleté původní nominální mzdové sazbě najdu ten nový bod, ve kterém budu mít velikost té reálné mzdové sazby. No a ta reálná mzdová sazba, ta je samozřejmě vyšší, protože cenová hladina se nám snížila. Když se nám sníží cenová hladina, no tak při fixních nominálních mzdách si ti zaměstnanci mohou koupit za V0 podstatně větší množství reálné množství zboží a služeb. Ta reálná mzdová sazba se nám zvýší, pak jo, je to správně V0, to je V1, jo, kde to V1 je nižší. Co se stane na trhu práce? No na trhu práce se nám poptávka po práci, to poptávané množství práce se nám sníží, že jo? Proč se nám sníží? No, sníží se nám proto, že odbyt na tom agregátním trhu nám klesá. Když nemáte odbyt pro své produkty, asi ty lidi prostě propustíte. Zvýšila se reálná mzdová sazba, odbyt nám klesá, dostali jsme se tady do nějakého bodu y1, který samozřejmě odpovídá tadyhle tomu počtu zaměstnanců N1. Se nám ale zvýšila. To znamená, počet lidí, kteří by za tuhle vysokou reálnou mzdu byli ochotní pracovat, ten se nám samozřejmě zvýší. Ten počet lidí, kteří by chtěli pracovat, to je tadyhle to množství NS. To je ten počet lidí, kteří jsou ochotní pracovat, třeba NS1. Jinými slovy, na tom trhu práce nám vzniká docela velký nesoulad mezi tím počtem lidí, kteří chtějí pracovat, a tím počtem volných pracovních míst, respektive tím počtem lidí, kteří tu práci skutečně najdou. Protože ty firmy ve finále skutečně najmou jenom to množství N1. Ty firmy jsou dohodnuté o tom, kolik lidí bude pracovat, ne ti zaměstnanci. A ty firmy při té vysoké reálné mzdové sazbě najmou skutečně jenom to množství N1. No a ta žlutá úsečka, kterou jsem tady zdůraznil, to jsou všichni ti nezaměstnaní. Ti, kteří jsou pro nás nejdůležitější, to jsou ale ti, které tady zkusíme zdůraznit tou žlutou částí, tou tmavě žlutou. Tadyhle ti. Tihle nezaměstnaní totiž, to jsou lidé, kteří původně pracovali. To jsou lidé, kteří původně tu práci měli. Ale díky tomu, že těm firmám klesl odliv a díky tomu, že se zvýšila reálná mzdová sazba, tak tahle ta žlutá úsečka lidí tu práci ztratila. To jsou lidi, kteří byli vyhozeni z práce, protože pro ně prostě není v té ekonomice místo při takhle nízkém výkonu té firmy. Tihle ti žlutí lidé, tihle ti oranžoví lidé, to jsou lidé, kteří jsou nedobrovolní. Tihleti lidé, tohle to množství lidí, to jsou lidé, kteří jsou nedobrovolně nezaměstnaní. Naproti tomu ta druhá část té úsečky, tahle ta, to jsou lidé, kteří původně při té původní mzdové sazbě ani pracovat nechtěli. Ty by se neobtěžovali do práce. Při té původní mzdové sazbě V0/V0 by oni ani pracovat nechtěli, že jo? Ale díky tomu, že se ta reálná mzdová sazba zvýšila, tak tyhle ti lidé, tahle ta červená úsečka lidí, najednou se rozhodli, že teda za tuhle reálnou mzdovou sazbu budou i oni nabízet práci. Čili tohleto je úsečka lidí, kterým budeme říkat, že jsou dobrovolně nezaměstnaní. To bylo jejich rozhodnutí vstoupit na tu práci při vyšší reálnou mzdovou sazbu.
Zatímco u těch oranžových, respektive u té červené, u té žluté úsečky, to byly lidé, kteří původně tu práci měli a teď jsou nešťastní, protože o tu práci přišli. Ty červení to jsou lidé, kteří tu práci nikdy neměli. Ale teď díky tomu, že ty podmínky na tom trhu se zlepšily, ta reálná mzdová sazba se nám zvýšila, tak díky tomu oni jsou ochotní práci. Dohromady vytvoří ty nezaměstnané v té ekonomice, kteří jsou nad úrovní té přirozené míry nezaměstnanosti. Ale prakticky jenom ti žlutým, respektive jenom té žluté úsečky, budeme říkat, že to jsou nedohromady nezaměstnané. To je keynesovský trh práce. Důležitý na něj je to, z čeho vychází. Vychází z toho, že ta ekonomika je pod potenciálem, že ten počet lidí, kteří jsou na tom trhu dispozici a jsou ochotní okamžitě pracovat, je dost značný a můžeme ho využít. A vychází z toho, že ta nominální mzdová sazba je v krátkém období fixní, rigidní, neměnná, je ustanovená nějakými smlouvami a tím. Díky tomu nám na tom trhu práce bude vznikat ten problém nezaměstnanosti. Naproti tomu, jak by to bylo v tom, jak by to bylo v tom neoklasickém pojetí? Tentokrát nebudeme kreslit na hloubku žádný graf. Nakreslíme si jenom tu růžici těch čtyř grafů. A ten pátý graf si doplníme na těchto stranu. Nicméně rozložení těch čtyř základních grafů ze stejných nasvyslí ose nahoře cenová hladina, navrhované ose produkt, tady budeme mít agregátní trh, tady produkční funkce, závislá na množství odpracovaných, na množství odvedených práce a dalších faktorech, čili na té vodorovné ose bude to množství práce. Tady budeme mít trh práce, to znamená na té vodorovné ose reálnou mzdovou sazbu. No a tady zase budu mít ten vztah mezi tou reálnou mzdovou sazbou a tou nominální mzdovou sazbou, to znamená nějakou tu úroveň té nominální mzdové sazby. Na tom si nic nevím. Na tom bílo-západní grafu budu mít klesající poptávku po práci, rostoucí nabídku práce, bod rovnováhy, ve kterém je plná zaměstnanost, zaměstnanost na úrovni plné zaměstnanosti, to znamená zaměstnanost na úrovni přirozené zaměstnanosti. Při téhle míře zaměstnanosti i ten tvar té produkční funkce mi naznačuje, že se dostávám někam k potenciálnímu produktu. Už tam ta produkční funkce příliš neroste, že jo? Už se dostává spíš do té fáze, kdy je rovná, respektive začal při pohledu smyslá. Tady realizuju nějaký rovnovážný potenciální produkt. A na té úrovni toho potenciálního produktu mi samozřejmě s vyslem z úhlu roste ta neoklasická agregátní nabídka. Dlouhodobá nabídka, jako světa neoklasická. Mám tady nějakou reálnou mzdovou sazbu. P0, která mi vzniká tady z nějaké cenové hladiny P0. No a tadyhle v tom bodě je celý ten mechanismus, jak to je celá ta ekonomika podváze, tady mi leží ta neoklasická agregátní poptávka. Poslouchejte.
Bez kritiky pana profesora Macha, že ta neoklasická agregátní poptávka vlastně vychází z té Fisherovy transakční rovnice nebo z té cambridgeské rovnice, že je tam vlastně, že je v podstatě daná jenom tou monetární politikou. Na druhou stranu, když jsme se na tohle ptali pana profesora Macha, tak nám řeklo, že v podstatě jako nedojdeme k žádným jiným závěrům nebo k žádným chybným závěrům, pokud bychom si sem napsali tu klasickou, tu normální, standardní, agregátní poptávku, tak jak to jsme na ně zpětlí. Protože když se ve 40. letech americký ekonom Warren Smith na to vypracoval článek, ve kterém porovnal ty